Tohle chlápka určitě znáte. Jmenuje se Euler. Jeden z nejslavnějších matematiků vůbec. Má na svědomí strašnou spoustu věcí, jako je třeba Eulerovo číslo, které je přibližně 2,718 a tak dále. Eulerovou přímku, kterou vidíte tady, to je ta zelená, prochází těžištěm s středem kružnice opsané a průsečíkem výšek. Eulerovou funkci, Eulerovou metodu, Eulerovou cihlu, Eulerovou identitu, jako speciální případ Eulerova vzorce, Eulerova identita nebo Eulerova rovnost říká, že e na i krát pi plus 1 je rovno 0. Ostatně tady to jíčko jako imaginární čísla, v tom má taky prsty, imaginární čísla, což jsou odmocniny záporných čísel, třeba zrovna jíčko je odmocněna tedy z minus 1. No a také vymyslel velkou spoustu matematického značení, nebo zavedl, jako třeba pro funkce klasické fx, tak to je také jeho dílo. No a víte co, on má dokonce i svoji cestu. A právě Eulerova cesta nás dneska bude zajímat nejvíce. No a jak k tomu došlo, že byla po něm pojmenována i cesta, to se bude muset přesunout tedy do 18. století, kdy Euler žil, a konkrétně do Kaliningradu. Kaliningrad, tehdy Královec, nebo také Königsburg, leží tady, to je, je to tedy v současné době Rusko, tehdy to možná bylo součástí Pruska, nebo nevím, já se v historii zase tak moc neorientuju. A každopádně on tedy byl nějakou dobu v Königsburgu a vyřešil tam úlohu, kterou místní řešili strašně, strašně dlouho, nemohli na to přijít. Šlo o to, že tady v centru, tehdy samozřejmě Königsburg nebo Královec byl daleko menší, a ta úloha se tedy odehrávala opravdu tady v tomhletom centru, jak tady máme řeku, která nevím, jak se jmenuje, vytváří tady dva ostrůvky. No a na té ostrůvky vede několik mostů. Současně ta situace s mosty je teda úplně odlišná než tehdy. Na to se za chvilku podíváme, jak to vypadalo za doby Eulera. Každopádně šlo o to, nebo obyvatele zajímalo, byl to jejich největší problém, který je trápil, se kterým měli noční můry, jestli jde jednou procházkou projít všechny mosty, každý právě jednou, přitom tedy se pohybovat opravdu jenom v tom centru, a vrátit se do toho místa, odkud vyšli. Jo, podívejme se na nějaký konkrétní příklad. Takže tady. Nějaká cesta, jak by teda mohla vypadat, jo? Třeba začnu tady a půjdu po tomhletom mostě a teďka jdu třeba tudy, po tomhletom mostě a teď jdu po tomhletom mostě a tady. No a teď už tady žádný další most není a nemůžu se dostat zpátky. Tak to není ta cesta, kterou hledám, protože jsem sice prošel všechny mosty, ale já jsem se chtěl dostat ještě tam, kde jsem začínal. No a pokud bychom zahrnuli i tenhle ten most teda, tak by to samozřejmě šlo. Bychom šli tak, tudy a sem bychom se vrátili. No ale jak vypadala ta situace tehdy, to nás bude zajímat více. Takhle to vypadalo tehdy, bylo tam dohromady 7 mostů, proto ta úloha byla někdy nazývána jako 7 mostů města Královce. Takže pokud bychom začali třeba tady, tak nějaká taková cesta by mohla vypadat, že půjdeme teďka sem, pak tudy, teď se vrátíme třeba přes tenhle ten most, půjdeme tudy, pak tudy, pak tudy, pak tudy, no a teď už nemáme jít kam dál a neprošli jsme tenhle ten most. No a je teda zajímalo, jak to projít, aby jsme se vrátili do původního stavu a přitom jsme tedy prošli všechny mosty každý právě jednou. Aby mohl Euler úlohu vyřešit, zavedl si něco, čemu se říká grafy. A pozor, teď nemyslím, možná znáte z matematiky grafy funkcí, třeba y se rovná x na druhou, vypadá takto, přibližně takto, tak to není úplně teďka to, co myslím. Grafy v jeho pojetí, tak se dnes velmi také často využívají v informatice i v matematice, se jedná o strašně užitečnou věc, jsou znázorněním vztahů mezi nějakými entitami reálného světa, takže v našem případě máme kusy pevniny, což je tady, tady a pak ty dva ostrůvky, takže ty budou v našem grafu. To je ta první pevnina, tady je druhá pevnina, je jeden ostrůvek a tady je druhý ostrůvek. No a ty grafy právě znázorňují vztahy mezi nimi.
Takže stahy, to jsou ty mosty. To znamená, které pevniny jsou spojeny mosty. Takže třeba tady máme dva mosty. Takže nakreslíme tady dvě spojnice, dvě úsečky. Podobně mezi tím ostrůvkem a druhou pevninou jsou zase dva mosty, takže zase znázorníme do našeho grafu. Mezi dvěma ostrůvky je také most. A pak ještě máme tady tyto dva mosty. Tyto dva mosty. No, obrázku se nejsou moc vidět, ale vidíte tady vedle toho. Takže tohle je graf a ten se právě tedy skládá z vrcholy. To jsou ty entity, které reprezentují něco z reálného světa, tedy kusy pevniny. A pak se skládá z hran. To jsou hrany. A hrany jsou znázorňují zase vztahy. Vztahy mezi těmi entitami. No. A k vyřešení budeme potřebovat ještě jeden pojem, a to je stupeň vrcholu. Stupeň vrcholu říká, kolik hran do něj vede. Takže třeba do tohle vrcholu vede 1, 2, 3. Vedou do něho 3 hrany. Takže jeho stupeň bude 3. Do tohle vede 1, 2, 3, 4, 5 hran, takže stupeň je 5. Tady máme 3 hrany, 3 mosty a zase tady máme 3 hrany, čili 3 mosty. Takže to je stupeň vrcholu. Podívejme se na to, jak se mění stupeň vrcholu, když procházíme přes jednotlivé mosty. Takže když třeba vyjdeme tudy, když třeba začneme tady a vyjdeme směrem sem, tak teďka, jakmile vyjdeme, tak po tomto mostě už pak znova jít nemůžeme. Takže tady se zmenší stupeň vrcholu a zmenší se o jedna. Takže tady budeme mít dvojku. No a teďka přijdeme sem a půjdeme třeba tudy. Takže teďka bude platit to, že jsme zrušili, tím jak jsme prošli nějakým vrcholem, tak jsme zrušili dva mosty, zrušili jsme dvě hrany, po kterých už znova nepůjdeme nikdy. Tím se stupeň toho vrcholu zmenší o dva. Takže z trojky na jedničku. Teď jdeme třeba, tady dojdeme sem a půjdeme třeba tudy. Takže přišli jsme po jednom mostu, po kterém už nemůžeme znova přijít ani, nebo rušíme tedy jednu hranu, která do toho uzlu, do toho vrcholu jde a vydáme se po dalším mostu a zase tím ho rušíme. Takže zmenší se stupeň vrcholu o dva. Na jedničku tedy. No a to už asi tak tušíte, že to bude obecně platit, že jakmile já vždycky nějakým mostem přijdu a nějakým mostem odejdu. A tím tedy zruším jeho stupeň o dva. Jediná výjimka byla na začátku, tady zpětky na trojku. Jediná výjimka byla na začátku, když jsme od někud začali, tak tam jsme jenom vyšli, čili jsme změnili jeho stupeň o jedna. To bude platit také na konci, že když já už někam dojdu, když bych třeba, pokud teďka půjdu tedy sem, tak tady změním ještě jeho stupeň o dva, takže na nulu. Protože ruším ten most a vydám se po tady tomhletom mostě. Tudy. Teďka přijdu do tohoto vrcholu, který má stupeň 3. Jednu hranu ruším, protože se po ní přicházím. A jednu si vyberu, takže jdu třeba tudy. A zase ji tím pádem ruším. Takže jeho stupeň se mění na jedničku. No a dojdeme semka. Dojdeme do tohoto vrcholu. A jeho stupeň je 1. Tím, že jsme přišli, tak jsme ho změnili o jedničku. Ale už nikam nemůžeme. Už nemá žádnou hranu, kam bychom mohli pokračovat dál. Takže akorát na začátku, na konci jsme měnili stupeň vrcholu o jedničku, protože jsme buď jenom přišli, nebo jenom vyšli. Ale jakmile jdeme přes nějaký vrchol procházíme, tak rušíme jeho příchozí hranu a odchozí hranu a tím snížíme ten stupeň o dva. Zkusme se na tyto poznatky podívat trochu systematičtěji. Takže máme čtyři vrcholy a ty mají stupně na začátku. 3, 5, 3 a 3. No a teďka, jak se ty jejich stupně můžou vyvíjet v čase? Nějaký vrchol si vybereme jako ten vstupní, třeba tento. Do něho vcházíme a na konci, z něho vycházíme tedy, a na konci do něho taky musíme přijít. No? To je zadání té úlohy. Takže my ho tím pádem na začátku změníme o jedničku na dvojku. No a teďka už
Pokaždé, když nějakým uzlem projdeme, když nějakým vrcholem projdeme, tak ho zmenšíme o dvojku. To je tedy to, co jsme tady celou dobu řešili. Vždycky jeden most. Jedním mostem přijdeme a jedním mostem odejdeme, čili jednou hranou přijdeme, jednou hranou odejdeme, snížíme tím jeho stupeň o dva. Takže když se dostaneme třeba sem, tak z pětky dostaneme trojku. Z trojky jedničku. Z té trojky bychom zase dostali jedničku. No teďka může nastat co? Buď dojdeme do tady tohoto, nebo můžeme tady ještě dojít do tady toho, snížíme ho na jedničku. A teď tedy pokud se dostaneme do jedničkového a snížíme tím jeho hranu tím, že přijdeme, tak přijdeme po tom posledním mostu, co tam zbývá, jo? Jednička znamená, že máme takovýhle nějaký třeba ten ostrůvek a vede tam jediný most. My po něm přijdeme, tím ho zrušíme, už nemáme kudy odejít, jsme na nule. Konec. A vidíte, že všechny mosty jsme neprošli, navíc jsme neskončili v tom počáteční. Takže takhle by to nešlo. Co zkusit tedy jít teďka do toho dvojkového, to je ten první. No my do něho vejdeme, pak z něho zase odejdeme, to znamená, někam potom tedy se dostane třeba semka. Každopádně do toho počátečního uzlu, do toho počátečního vrhu, který má být zároveň koncový, tak tam už nám nevede teďka žádný most, jo? To je prostě místo, do kterého se nedá dostat a my v něm máme skončit. Jo? Takže to samozřejmě nejde. Tyhle úvahy vedou tedy k tomu, že takovéto uspořádání stupňů vrcholu nemůže vést nikdy k tomu, že se dostaneme do toho stavu, kdy skončíme. Protože jak by ten stav na konci musel vypadat? Do kterého stavu se chceme dostat? No to jsou, že jsme prošli všechny mosty. Čili všude je stupeň vrcholu 0. Jo? Nikde žádné mosty. Jenže když my měníme stupeň vrcholu o 2 a na začátku je stupeň vrcholu lichý, tak ten stupeň vrcholu zůstane lichý. A to je problém. 0 není liché číslo, že? Takže my tady máme pětku, tady trojku a měníme to po dvou, tak se nikdy nemůžeme dostat na nulu. Takže jak by rozestavení těch stupňů vrcholu muselo vypadat, aby to projít šlo, tak měli by to být, no, musí to být sudá čísla, to je to kritérium. Takže pokud bychom měli třeba 4, 2, 4 a 6, tak pak by to určitě šlo. Jo? Může to být třeba tak, že se tady začíná, a snížíme ho tím, že vyjdeme, tak ho snížíme napřed tedy o jedničku na trojku. No a pak postupně snížíme ty ostatní. Prošli jsme třeba tímto, snížili jsme o dva, pak jsme prošli třeba tímto na čtverku, tímto jsme ho snížili na dvojku, pak jsme prošli tímto, snížili jsme ho na jedničku, znova teďka tímto na dvojku, dvojky na nulu, dvojky na nulu a došli jsme zpátky do tady tohoto a tím ničíme ten poslední most, jsme na nule, jo? Teď máme samé nuly. Takže to kritérium, aby ten graf byl takzvaný Eulerovský cyklus, nebo Eulerův cyklus, někdy také Eulerův tah, je, že musí být všechny stupně vrcholu musí být všechny sudé. Pokud nejsou, tak to projít nejde takto. No, potom o něco. Ta úla by dopadla trochu jinak, kdyby nám bylo jedno, kde skončíme, že nemusíme začít tam, kde jsme začali. Že začneme třeba tady a skončíme třeba tady, ale chceme projít všechny mosty. No, takže si rozmyslete, jestli to tady jde, v tomto případě, a jaká musí být teďka ta podmínka. Ta podmínka není stejná, je trochu jiná, ale není tak těžké na ní přijít. Zkuste si to rozmyslet. Pak takové cestě pak říkáme Eulerova cesta, jo? To už to není Eulerův cyklus, protože končíme někde jinde, než jsme začali, ale je to Eulerova cesta.